Takže nazdar lidi, já se jmenuji Sem70 a vítejte u mého prvního videa a u mého prvního tutoriálu a ukážeme si, jak se dělá sněhulák a golem. Takže prvně si uděláme golema, potřebujeme na to 4 iron bloky a 1 dýni. Dýni dáme sem nahoru a máme vlastně golema. A toho můžete zabít jenom prostě nějakým krumpáčem. Takže teďka si ukážeme, jak se dělá sněhulák. Ten se dělá takhle, vlastně 2 sněhy a nahoru dáte dýni a máte sněhuláka. Toho zabijete nejlíp lopatou, myslím, no takže ho zabijete i normálně prostě, ale tady golema zabijete pouze krumpáčem. Tak, a z něho vypadne kytka a 5 ironů. Takže tady to by bylo asi tak všechno. Takže se uvidíme u dalšího videa, takže čau!